Krásný den, vážení diváci. Dnes vás opět vítám z knihovny. Vedle mě pan ředitel, pan Biša. Hezký den. Hezký den. Pane Biša, já jsem zaregistrovala, že v knihovně máte nějaké organizační změny, co se týká upomínek a tak. Můžete nám o tom něco povědět? Ano, máme tady organizační změny. Od 1. srpna jsme přešli na nový knihovnický systém, který spravuje úplně všechno, to znamená včetně od zakládání knížek, po upomínky, po přihlášky, spravuje všechno. Přejít jsme na ně museli, protože starý systém dosluhoval a už neměl podporu a ten nový je poměrně dost jiný. Lidi se ptají, proč jsme nenechali ten starý, ale opravdu to nešlo. Souvisí to taky trošičku s tou správou osobních údajů a se vším doklečka. Opravdu prostě to nechat nešlo. Co se týká upomínek, tak si budeme povídat o těch upomínek, protože jste mi o nich něco pověděl, tak co byste nám řekl? Tak ty upomínky jsou asi největší změna, která se týká čtenářů. Je to o tom, že starý systém počítal upomínky tak, že jak dlouho tu čtenář nebyl, tak podle toho platil upomínky. Nový systém je podle nás trošičku spravedlnější a především povede k vracení knížek dříve. A funguje tak, že se nepočítá podle návštěvy, ale podle toho, jak dlouho máte knížky. To znamená, vy si počíte knížku. Když uplyne výpůjční doba, tak se na tu knížku začne každý den napočítávat 1 koruna. Jo? Pokud si třeba za 14 dní potom vypůjčíte další knížky, což jde, samozřejmě není problém, a zase bude ten v upomínce, tak i na tu se vám pak začne započítávat. Takže řekněme příklad, budete nám dlužit 5 knížek, 7 dní, tak je to 5×1 koruna, krát 7 dní, takže nám dlužíte 35 korun za upomínky. Protože samozřejmě některým dlužníkům by to, obzvláště tím z minula, by to vyskočilo prostě do tisíců, tak ta částka bude, ta maximální částka bude omezená 500 korunami. Ale musíte si uvědomit, že to už je docela závažné porušení knihovního řádu, dlužit knížky tak dlouho, že vám prostě budete mít 500 korun. Takže tam samozřejmě budeme přistupovat k vymáhání. Na dveřích jsem četla SMS. Co to znamená, tou SMS-kou posílání? Tak to jsou ty dobré věci, které ten nový systém přináší, že můžeme komunikovat se čtenářem pomocí SMS-ek a e-mailů. To jsme dřív neměli, teď je to zautomatizované. V podstatě, jak se dozvím, že mám upomínku a na kolik knížek a kolik, dojde vám SMS. Posíláme momentálně 3 druhy SMSek. První, nejjednodušší, jsou SMSky, které vás upozorní, že máte nějakou knížku, na kterou jste čekali, to znamená rezervaci. Jednoduché. Druhé ty dvě SMSky se týkají upomínek. Ta první je 5 dnů před vypršením výpůjční lhuty. A ta druhá, to už je přesně v ten den, kdy máte poslední možnost vrátit tu knížku. To znamená, na to je potřeba reagovat okamžitě, na ty ostatní, na těch 5 dní máte 5 dní, že jo? A co se týče rezervací, na těch vlastně máte taky 5 dní, protože pokud si nepřijdete do 5 dní, tak my to posíláme dál. Teď co pro to mám udělat? Když už jsem třeba v knihovně zapsaná, tak co teď musím pro to udělat? Tak v podstatě nemusíte nic, stačí přijít do knihovny, protože my se tyto nové komunikační kanály snažíme lidem tak nějak vnutit, ale někteří lidi to pociťují tak, že prostě je to nějaký zásah a do jejich soukromí, takže nemusí si to aktivovat. Ale jinak všem ostatním to aktivováno bude po dohodě, prostě jestli e-mail nebo SMSky, jenom bych chtěl upozornit ti, co si to nenechají aktivovat. Tak přicházejí, prakticky se nedozví o rezervaci, a upomínky jim budou chodit poštou, to znamená, že budou dražší, protože se tam připočte poplatek za známku. A samozřejmě se to dozvědí později, to znamená, že nepřijde jim taková ta předupomínka, prosím vás, už jako by to bylo dobrý vrátit. Jo. Zapomněl jsem ještě říct, že když dostanete tu SMSku na ten den, kdy prostě už je to opravdu nutný vrátit, tak stačí zvednout telefon, zavolat do knihovny, že to chcete prodloužit. Jo, to není nutný prostě sem letět, ale prostě dát nám o sobě vědět, že žijete, že ty knížky máte, jo, nic to. Takže ještě jednou, pokud přijde do knihovny, bude vám nabídnuta aktivace těchto z těch věcí. Následně, pokud to nechcete, můžete to odmítnout, ale byli byste sami proti sobě.
Ještě mě teď napadá jedna otázka. Mně když přijde ta SMSka, můžu já na ní odpovědět, nebo je to nějaký automat, aby diváci věděli? Prosím vás, neodpovídejte nám na ty SMSky. Je to automat. Je to automat, jde to přes bránu, takže odpovídat na ty SMSky není možné. A zavolat na telefonní číslo ještě. Když teda mi přijde ta SMSka a já budu chtít zavolat, musím zvlášť do dětského a zvlášť dospělý oddělení? Zatím ano, pracujeme na tom, aby ten systém to dovoluje, aby to pak bylo propojené, ale my se ten systém ještě učíme. Chápu, někdy jsou lidi trošičku, řeknu, vytočený nebo rozdurdění, že prostě ne, všechno jde tak rychle, ale my se to taky musíme naučit, my objevujeme stále nové věci. Ještě mě napadá otázka, když teda mám doma knížky, dokdy je vlastně musím vrátit kvůli tomuto systému? Tak my jsme od toho 1. srpna prakticky upomínky my jsme je posílali, ale neplatili se. Říká se tomu často amnestie nebo něco takového. Tato amnestie končí, a to je prosím vás velice důležité, končí 1. listopadu. Pokud nevrátíte své knížky do 1. listopadu, budou vám napočítány upomínky v plné výši. To znamená, pokud přesáhnou 500 korun, tak teda 500 korun. Ale i tak doporučuji využít ten poslední měsíc amnestie. Je to celý listopad, máte na to spoustu času a ty knížky vrátit. Ale od 1. prosince už se to všechno platí. Tak já vám děkuju za všechny informace a přeju vám hezký den. Taky.